svoji kačeři o zpracování dalšího dílu poprosil Tomiček Metláka a protože Metlák stále sabotuje používání mikrofonu a odmítá si ho zakoupit, sepsal text, který vám měl Tomiček přečíst. A protože ten pro změnu zase sabotuje čtení z papíru, bude to dnes opravdu zvláštní díl, tak pojďme na to, milí kačeři, milé kačerky. Milá kačeřátka, je tu další a tedy již druhý díl našeho nového YouTubeového vlogu o jednotlivých typech schránek, krabic, skrýší, nebo tedy keší. V minulém díle jsem se věnoval povídání o základní schránce, tedy tradiční, a dnes si povíme něco o takzvané multikeši nebo jak se u nás říká multině či multince. Tak a v tuhle tu chvíli jsem si říkal, jestli tenhle ten joke nechám doběhnout úplně do konce, nebo jestli ho přeruším, tak já myslím, že to úplně bohatě stačilo, že jsem si maličko udělal srandu z Metláka a teď už teda můj hlas a Metlákovo text. Tak pojďme na to, protože ten díl je opravdu zajímavý a Metlák si na tom dal opravdu záležit, tak doufám, že já zprostředkovaně to nepokazím, budu se snažit. Pojďme na to. Jednu z multin vidíme tady před sebou na mapě, je označovaná oranžově, jsou to dvě bílé krabičky na oranžovém poli, vidíme to tady pěkně takhle hezky zobrazený. V každé aplikaci zase, kterou budete používat, je to označené úplně stejně, to znamená oranžovou barvou, Metlák uvádí žlutou. V tom se asi neshodneme. Pro mě je to oranžová, tak si to nějak jako srovnejte, jak je to pro vás. Pro mě je to oranžová, Metlák uvádí žlutou. Přiznám se, že nevím, jak je to v oficiálních pramenech, nicméně jsou to ty dvě schránky na tom oranžovém poli. A já už přejdu k tomu psanému textu a řekneme si hned, jak se taková schránka liší od té tradičky, kterou jsme si probírali v tom předchozím díle. Zatímco u tradiční cache je cíl jasný, cache se tedy nachází na daném místě na mapě a schránka je zde opravdu umístěna, multina je trošku či více záludnější. Pro její nalezení musíme nejdříve zjistit různé indicie na jednotlivých zastaveních. Proto ani finální umístění nebývá na místech, kde se nám multicache zobrazuje na mapě. To je důležité vědět, nikdy ta cache nebude s největší pravděpodobností nebude na tom místě, kde je tady to oranžové značení. Takové umístění multicache na mapě proto nazýváme virtuální. Tedy na daných souřadnicích je pouze ikonka cache, ale fyzická schránka se zde nenachází. Výborně, pro začátek zatím asi jasný každému. Jak tady takový typ cache lovit? Otevřeme si Metlákovu drsnou olšinu, teďko tuhle tu cache, ostatně koukáme se na ní, naučná stezka olšina. A pro náš příklad je totiž ideální, má 30 stage, no chudáci kačeři, na 10 kilometrech. Takže my si ji rozklikneme a podíváme se hned na ní, tady se podíváme hned na ní a rozebereme si trošku, co v tý daný cache sledovat a na co si dát pozor. Nejdřív je dobré si ověřit listing dané multicache a jako u každé cache prozkoumat terén a obtížnost. To zase najdeme tady vlevo nahoře, jako u jakýkoliv jiný cache a případně potom tady atributy. Poté není špatné podívat se na podrobnou mapku, kde se nám většinou ukáží i jednotlivá zastavení, takzvané stage multicache. Takže ty zastavení můžeme potom vidět. Tady potom je to opravdu dlouhý listing. Vzhledem k tomu množství zastavení. Takže tu mapku máme tady. Tady vidíte, kde všude jsou ty zastavení. A můžete si udělat takový obrázek, kudy přibližně budete muset jít během toho hledání. Poté si nastudujeme listing, už jsme viděli, že je dost dlouhý, kde se dozvíte, jak naší vyhlídnutou multinku odlovit a jistě se v něm dočtete i o úkolech na všech stagech cache. Ano, to jsme přesně viděli, jsou tady, takhle vyjedu rychle nahoru, jsou tady ty úkoly.
A nakonec takovýho listingu bývá vzorec, do kterého pokud dosadíme správné odpovědi ze zastavení, vyjdou nám finální souřadnice umístění fyzické schránky. Tak já se podívám, jestli tady ten vzorec někde je, měl by být. Tak, tady je ten vzoreček. No, metláku. To teda bude chtít hodně velký výpočet. Tak, výborně, pojďme dál. Metlák dál píše, pokud jsme si tedy vše správně nastudovali, můžeme se vydat na odlov do terénu. Není vůbec špatné si na tento typ keší přibalit kousek papíru pro poznámky, na odpovědi k jednotlivým stagím, neboli zastavením. Také se nám může hodit pro výpočet finálky. Vytištěný listing také není k zahození. Hodně se to používalo v minulosti, kdy ještě třeba GPSky nevydržely tak dlouhou dobu, baterky docházely, tak spousta lidí si brala a používá to do dnešní doby vytištěný listingy nebo vytištěnou mapu. Je to čistě na vás. Tak, ale dnes nám jistě poslouží chytrý telefon na prohlížení listingu přímo v přírodě. Někteří zakladatelé keší bývají při psaní vzorce velmi kreativní, proto není špatné mít telefonu i kalkulačku. No, vidíme tady ten úžasný vzoreček. Protože jsme se již seznámili doma s listingem, tak to by měl být základ u každý cache, seznámit se nejdřív s listingem, než na tu cache vůbec půjdu. Vyrazíme tedy po jednotlivých stagech multicache a na každém zastavení si zapíšeme správnou indici. Po odlovu poslední stage si najdeme pěkný pařízek či lavičku a pustíme se do výpočtu. Pak už je zadáme správné souřadnice do GPS či mobilu a vyrazíme na místo finální schránky, tedy pro fyzickou schránku. Dost často je to takový, že když se tím výpočtem nejste jistý, tak vyrážíte tak jako na blind v té přírodě, že jako, doufáte, že jste to všechno spočítali jako dobře. A to je to hezký na tom, že nemůžete vědět, jestli jste něco neudělali někde špatně. Proto je vždycky dobrý na té jednotlivý stage si to radši pětkrát po sobě překontrolovat, jestli ten výsledek svůj máte vždycky dobře, jestli jste si ho dobře zapsali, abyste nikam neběželi zbytečně. Pak by těch 10 kilometrů v nohách byla jenom hezká procházka, ale ta taky není k zahození. Tak a přejdeme k tomu, co nám Metlák říká o jednotlivých zastaveních. A nyní se podíváme na takové zastavení a s čím se u tohoto typu cache můžeme setkat. Multicache může mít buď virtuální stage, tedy zde autor čerpá z daného místa, tedy můžeme například hledat nějaké číslo na křížku, či dané slovo na infotabuli, nebo číslo popisné, prostě něco, co je v terénu již umístěno a autor jen využívá místa. Dále můžeme mít stage fyzickou, tedy v terénu může být ukrytá nějaká schránka s návodem na další postup, či jen indici, třeba A rovná se 5. Nebo to může být jen samolepka s indicí ze spoda poštovní schránky či dopravní značky. Prostě to, co autor do terénu dodal sám. To je stage fyzická. Hezky napsaný. Děkuju Metláku. Pecka. Tady třeba zrovna vidíme, jak vypadají ty jednotlivé stage v popisu listingu. Jsou jich tam mraky, je tam i poznámka, případně nějaká úprava, takže je opravdu důležité si to pečlivě přečíst, než vůbec na ten odlov půjdete, abyste věděli, do čeho vůbec jdete. Tak a pojďme dál do toho, co nám Metlák píše. Já se takhle vrátím zpátky nahoru na ten popisek. A Metlák dál píše, pamatujte, že taková multicache může být velmi rozmanitá. Autor není při tvorbě moc limitován a tak můžeme narazit na multinku o jednom zastavení, kde na kapličce na úvodních souřadnicích spočítáme hned finále, které se nachází třeba o 50 metrů dále, ale také můžeme narazit na multicache táhnoucí se po hřebenech hor desítky i stovky kilometrů. Klasika Metlák uvádí Krkonoše Crossing, anebo čtyřhrančinu, zdravím čtyřhranku, drsnou multinu pro přechod Pyrenejí od moře k moři. Možná bychom mohli uvést nějaký odkaz, já se podívám, jestli to není premium, myslím si, že asi ne, a případně vám je hodím přímo tady do toho videa odkazy a potom i dolů
pod video do těch poznámek, abyste když tak si na ně mohli kliknout a snadno je našli. A teď dojedeme ten zbytek, který nám Metlák připravil. Občas nám taková multina s příjemným putování naučnou stezkou, křížovou cestou či historickou částí města. Nevždy máme jednotlivé stage naservírované přímo v listingu. Někdy je autor zákeřnější a každou další stage nás nutí dopočítat. Nebo nás na ně navede právě až další fyzické schránce. Někdy tedy ani při přečtení listingu nevíme, jak je taková multina dlouhá, ale to k tomu přeci patří. Tak, já moc děkuju za tenhle ten skvělý text. Myslím, že v něm bylo obsažen to úplně gro, který tam mohlo být a mělo být. Je spousta věcí navíc. Je to super mít někoho, kdo takhle moc pomůže a udělá nějaký díl. Doufám, že jste si z toho něco vzali, odnesli, případně, že vás to téma zajímá, klidně pište pod to YouTube video. Teď tady ještě na prostředku vám znova vyjede to, jak se podívat na ty informace, které jsme pro vás nashromáždili, třeba i odkazy na další videa, protože ty jsou dole pod YouTube videem, když si rozjedete ten odkaz zobrazit více, tak všechny odkazy, které by se mohly multinek týkat, třeba právě i odkazy na ty jednotlivý keše tam najdete, tak abyste si na ně mohli kliknout a podívat se na ně, abyste to nemuseli složitě hledat. Já moc děkuju, že nás sledujete, že jste sledovali i tohleto video o multikeších. Metlák mi kladl na srdce, že tam chce uvést jednu poslední větu a na tý prej trvá. A píše tady nejkrásnější multiny má Metlák. Můžeme o tom vést spory. Můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se s tím dá dělat. Centrální mozek lidstva nesouhlasí. Centrální mozek lidstva nesouhlasí. Centrální mozek lidstva nesouhlasí. Ha, ha, ha. No, tak Metláku, doufám, že s tebou teď nikdo nebude vést spory. Díky moc všem, že jste sledovali tohle video. A budu se těšit u dalšího dílu, který se bude týkat Mystery Cache. Díky moc, že nás sledujete. A lovu zdar, Tomíček, ahoj.